Majitele vozu střední a vyšší třídy jistě ocení letní pneumatiky Goodyear Efficient Grip Performance, které se pravidelně umísťují na předních místech nezávislých testů. Čtyři široké obvodové drážky se starají o rychlý a účinný odvod vody, přilnavost k vozovce a celkovou stabilitu jízdy. Ideální tuhost pneumatiky oceníte při rychlém průjezdu zatáčkou, protože odezva od řízení je okamžitá a máte jistotu bezpečného držení stopy. Goodyear Efficient Grip Performance se také chlubí několika novými technologiemi, mezi které patří mimo jiné i výrazná úspora pohonných hmot. Letní pneumatiky Goodyear Efficient Grip Performance jsou bezpečným obutím nejen na mokré vozovky.